Dobrý den, moje jméno je Miroslav Florián, pracuji na Ústředním kontrolním a zkušebním ústavu zemědělském a dovolím si být vaším průvodcem světem přípravků na ochranu rostlin. Naprostou většinu potravin na naší planetě máme díky zemědělství. Bez zemědělství by naše země uživila jen zlomek obyvatelstva a bez nadsázky to byl vznik právě zemědělství, který umožnil rozvoj lidské civilizace od starověku až do podoby, jak ji známe nyní. Představa, že si dostatek potravin opatříme bez zemědělství, je mylná. Aby zemědělci mohli pěstovat zdravé plodiny v dostatečném množství, aby jim úrodu nezlikvidovali škůdci, aby se ze sklizně mohli vyrábět kvalitní potraviny, k tomu je potřeba rostliny ošetřovat. Je to dost podobné tomu, když si nemocný člověk vezme léky nebo když zbavujeme zvířata parazitů. Můžeme samozřejmě jen přihlížet a rostlinám nepomoci, ale tím ztratíme značnou část úrody, v případě sklidníme jen zcela neprodejnou kvalitu. Aby se to nestalo, máme k dispozici přípravky na ochranu rostlin. V tuto chvíli si mnozí z vás představí nebezpečnou chemii. Je však potřeba si uvědomit, že vše kolem nás, i my samotní, jsme vlastně také chemie. I naše tělo je složené z chemických prvků a sloučení. To důležité, co je třeba si uvědomovat, je to, aby používání přípravků nepřinášelo rizika, která jsou nepřijatelná. Nesmí být ohrožen uživatel, životní prostředí a samozřejmě ani konzument potravin. K tomu slouží velmi důmyslný a důkladný systém, který vám nyní představíme. Nyní se nacházíme na pracovišti Ústředního kontrolního zkušebního ústavu zemědělského, zkráceně ÚZUSu, na úseku, který se zabývá povolováním přípravků na ochranu rostlin. A paní kolegyně Jitka Hrabovská nám vysvětlí, co se musí stát předtím, než se přípravek dostane na pole. Dříve než se dostane přípravek na ochranu rostlin na pole, musí být schválena účinná látka, kterou přípravek obsahuje. Účinná látka prochází náročným schvalovacím procesem, kterého se účastní odborníci ze všech členských států. Při posuzování se vychází z výsledků vědeckých studií, které prošly hodnocením Evropského úřadu pro bezpečnost potravin. Posuzuje se, zda je účinná látka bezpečná pro člověka a necílové organismy, včetně ptáků, savců, včel, vodních a půdních organismů. Hodnotí se také chování účinné látky v životním prostředí, například jak dlouho a v jaké koncentraci se daná látka nachází po aplikaci ve vodě, podzemní, povrchové a v půdě. Celý proces končí schválením nebo neschválením účinné látky na evropské úrovni. Poté, co je účinná látka schválena, mohou si společnosti, které chtějí přípravek s touto látkou uvádět v České republice na trh, podat žádost o povolení přípravků na ÚZUS. Podobně jako u účinné látky posoudí odborní pracovníci ÚZUS ve spolupráci se Státním zdravotním ústavem předložené vědecké studie o bezpečnosti přípravku, jeho možných účincích na zdraví člověka a životní prostředí. Na základě přesně stanovených postupů a modelů je vyhodnoceno, jak má být přípravek co nejbezpečněji používán a také do jaké míry je účinný proti škodlivým organismům, v jaké dávce, případně koncentraci má být aplikován, do jaké plodiny, v jakém vegetačním období a v jaké růstové fázi plodiny má být použit. Stanoveny jsou také ochranné pomůcky, které musí být při aplikaci použity. Veškeré povolené přípravky lze nalézt v registru přípravků na ochranu rostlin a na rostlinu a lékařském portále. Některé přípravky mají svá omezení. Nemohou se například používat v ochranných pásmech zdrojů pitné vody nebo v blízkosti povrchových vod či v oblastech navštěvovaných širokou veřejností. Nyní se nacházíme v distribučním skladu přípravků na ochranu rostlin a kolega Josef Svoboda, který je zodpovědný za kontroly zemědělských vstupů, nám vysvětlí, co se v takovém skladu kontroluje a jak se naloží s případnými zjištěními. V distribučních skladech inspektoři ÚZUS kontrolují především dodržování podmínek při uvádění přípravku na trh a zásad správné distribuční praxe. Kontroly probíhají jak u držitelů povolení přípravku, tak i u distributorů přípravku, včetně osob, které přípravky přebalují a opětovně označují a uvádějí na trh. Mezi zásady správné distribuční praxe patří povinnost uvádění na trh pouze těch přípravků, které byly povoleny,
Dále průběžné vedení evidence o příjmu a výdeji přípravku ze skladu, prodej přípravku pro profesionální uživatele a také dodržování pravidel pro jejich bezpečné skladování. Pokud jsou kontrolními rozbory zjištěny závažné nedostatky, jako je například nižší obsah účinné látky nebo přítomnost jiných nebezpečných látek, jedná se o přípravek nepovolený a je vydán zákaz jeho dalšího prodeje a používání. Ve většině případů následuje i finanční sankce. Za účelem zefektivnění kontrol ÚKZÚZ ve spolupráci s Ministerstvem zemědělství připravuje nový systém, který zmapuje pohyb přípravku pro profesionální použití ve všech fázích distribučního řetězce. Tento systém dohledatelnosti bude založen na principu označování přípravku pro profesionální uživatele 2D kódy a zasílání informací o jejich pohybu do centrální databáze. Tímto státní správa získá účinný nástroj ke snížení rizika uvádění na trh nepovolených přípravků a jejich následného použití. Proto, aby mohl zemědělec používat přípravky na ochranu rostlin, musí splnit spoustu důležitých povinností. Jednou z nich je, že musí být takzvanou osobou odborně způsobilou. To doloží buď to absolvováním příslušného vzdělání, případně vzdělávacím kurzem, který je zakončený zkouškou. Ta odborná způsobilost je něco jako takový řidičský průkaz pro používání přípravků a dokládá, že ten uživatel, zemědělec, má veškeré znalosti, které potřebuje k tomu, aby s přípravky nakládal bezpečným způsobem. Nyní se nacházíme na místě kontrolního testování aplikační techniky pro přípravky na ochranu rostlin a kolega Tomáš Jedlička nás seznámí s principem fungování. Zemědělci mají povinnost používat pouze funkčně způsobilé zařízení pro aplikaci přípravků. To znamená, že je musí v pravidelných intervalech podrobovat kontrolnímu testování, ale také udržovat v řádném stavu i mezi nimi. Kontrolní testování provádí soukromé provozovny, které schvaluje ÚKZÚZ a následně nad jejich činností provádí kontroly. Aby nedocházelo k úletu postřikové kapaliny mimo cílovou plochu, využívají aplikační stroje protiúletová zařízení. Seznam zařízení či opatření je k dohledání na webových stránkách ÚKZÚZ. Především se jedná o nízkoúletové trysky, které pracují většinou na principu větších kapek a méně tvorby mlhy, čímž není ovlivněno tolik okolí. ÚKZÚZ také zveřejňuje seznam doporučených secích strojů, které minimalizují úlet prachu kontaminovaného zbytky mořidel, jimiž jsou ošetřena osiva. Pro zemědělce by použití přípravku na ochranu rostlin mělo být až poslední volbou. Při hospodaření se musí chovat tak, aby přípravky používali co možná nejméně. Velmi důležitá je například volba vhodné odrůdy. I zde nabízí ÚKZÚZ zemědělcům pomocnou ruku. Při zkoušení a doporučování odrůd se ověřuje právě mimo jiné odolnost proti chorobám, případně škůdcům, a tyto informace má zemědělec při volbě odrůdy k dispozici. Jaké mají zemědělci při používání, nebo spíš kromě používání přípravku další možnosti? Důležité je, aby zemědělec prováděl správně všechny pěstitelské zásahy, správně hnojil, správně střídal plodiny a podporoval užitečné organismy a využíval metody předvídání výskytu škodlivých organismů a jejich mapování. Když přesto zjistí, že jeho plodiny jsou napadeny chorobou nebo škůdcem, nejprve vyhodnotí závažnost toho napadení a zda je ohrožení tak velké, že nezbývá, než provést zásah přípravkem. I zde má ještě možnost zvolit alternativu k chemickým přípravkům na ochranu rostlin, například biologické přípravky. Pokud ani toto není možné, zvolí potom podle plodiny, druhu napadení a několika dalších kritérií ten nejvhodnější přípravek. Omezit spotřebu herbicidů lze právě například také mechanickou kultivací pomocí pleček, jako jsou třeba tyto prutové plecí brány. Na rostlinolékařském portále si zemědělec může také zjistit, jaké přípravky je nejvhodnější použít a jaké z nich jsou nejšetrnější k životnímu prostředí. Celý tento systém známe jako takzvanou integrovanou ochranu rostlin a zemědělci jsou povinni se jejími zásadami řídit a uplatňovat je. Rostlinolékařský portál potom není zdaleka vhodný pouze pro profesionální zemědělce, ale vlastně pro všechny pěstitele, včetně zahrádkářů. Nejen zemědělci, ale i další subjekty mimo rezort zemědělství, například provádějící údržbu silnic, železnic, veřejných prostranství, měst a obcí, kteří v rámci svého podnikání používají přípravky na ochranu rostlin, musí dodržovat podmínky stanovené etiketou a stanovené právními předpisy.
Kontroly dodržování podmínek používání a přípravků a jejich skladování provádějí inspektoři u všech uživatelů profesionálních přípravků. V rámci kontroly se zaměřují zejména na to, zda byl použit povolený přípravek. Právě u těchto povolených přípravků dále vyhodnocují, zda byl použit do plodiny, do které byl povolen, zda nebylo překročeno dávkování, zda byl použit v souladu s požadavky na ochranu zdraví lidí, zvířat a rostlin a také kontrolují, zda profesionální uživatelé vedou řádně evidenci o jejich použití. Dále inspektoři ÚKZÚZ prověřují, zda osoba nakládající s přípravky na ochranu rostlin je odborně způsobilá a zda při aplikaci jsou používána zařízení funkčně způsobilá. Kontroly jsou prováděny jak ze záznamu o jejich použití, tak přímo při jejich aplikaci, kdy se odebírají vzorky rostlin a postříkové kapaliny, které jsou následně analyzovány za účelem odhalení použití nepovolených přípravků. Vzorky rostlin a případně i půdy k analýze odebírají inspektoři také v rámci kontrol na podnět, aby ověřili, zda nedošlo při aplikaci k zasažení rostlin na sousedním pozemku. Na tomto místě bych rád upozornil na to, že i drobní uživatelé přípravků, jako například zahrádkáři, by měli přípravky používat přesně podle návodu k jejich použití, aby tak minimalizovali veškerá rizika související s ochranou zdraví lidí, zvířat a životního prostředí. Nyní jsme se přesunuli za kolegou Jiřím Urbanem, který nám řekne něco k souvislosti mezi ekologickým zemědělstvím a přípravky na ochranu rostlin. Říká se, že v ekologickém zemědělství se přípravky na ochranu rostlin nemůžou používat. Není to úplně pravda. Samozřejmě základem jsou preventivní metody ochrany, a vyloučeny jsou syntetické pesticidy, zejména herbicidy, ale celá škála přípravků na ochranu rostlin přírodního původu na bázi základních látek a biologické ochrany povolená je. A my se zabýváme v ÚKZÚZu také ověřováním těchto látek a na druhou stranu úřední kontrolou ekologického zemědělství, kdy testujeme, jestli zemědělci nepoužili nepovolené pesticidy. Tam odebíráme vzorky a jsme schopni poměrně přesně prokázat, jestli zemědělec nepovolenou látku použil nebo nepoužil. A to je potom základem pro správní řízení. Náš úřad se zabývá i tím, co se s přípravkem děje v životním prostředí, především v půdě po jeho použití. Naši zaměstnanci provádějí monitoring zemědělských půd. Stejně tak se v rámci České republiky sledují rezidua přípravků v podzemních vodách a na našich pokusech sledujeme i jejich výskyt v tzv. Průsakových vodách. Získané informace se potom zpětně použijí při řízeních, kdy se obnovují povolení přípravků na ochranu rostlin. Protože jsme také úřední autoritou odpovědnou za krmiva, zjišťujeme také výskyt zbytků přípravků na ochranu rostlin v krmivech. Nálezy jsou mimochodem velmi nízké. Naší sousední organizací je Státní zemědělská potravinářská inspekce, která rezidua posuzuje v potravinách. I z jejich zjištění vyplývá, že potraviny vypěstované a vyrobené v Česku mají vynikající kvalitu. Vzorky, které odebíráme, se následně analyzují v naší národní referenční laboratoři, kam se nyní vypravíme za kolegou Janem Sadílkem. Národní referenční laboratoř se zabývá analýzou přípravků na ochranu rostlin společně s analýzou reziduí pesticidů na 2 pracovištích v Brně. Co se týče pracoviště pro zkoušení přípravků na ochranu rostlin, tak vlastně to se zabývá kontrolou těchto přípravků, což je velmi důležité pro ujištění se nebo upřesnění, zda přípravky, které jsou na trhu, opravdu vykazují ty fyzikálně chemické a technické vlastnosti, na jejich základě bylo vydáno vlastně rozhodnutí o registraci tohoto přípravku a nepronikají pak na trh přípravky, které mohou být nekvalitní nebo dokonce nebezpečné. Po aplikaci přípravku na ochranu rostlin jsou analyzovány vlastně rezidua účinných látek ve vzorcích, které odeberou inspektoři v rámci kontroly a pracoviště reziduálních analýz následně analyzuje široké spektrum pesticidních látek, nejen ve vzorcích půd, rostlin a postřikových kapalin, ale také ve vzorcích, které byly odebrány v rámci posklizňové kontroly, ale i v produktech ekologického zemědělství. Hledáme to pomocí citlivých analytických přístrojů, jako jsou kapalinové a plynové chromatografy s tandemovou hmotnostní detekcí.
půda je odebrána, zpracována v našich laboratořích dle určitých postupů, dle toho, jaký pesticid budeme měřit. I do oblasti ochrany rostlin rychle pronikají nejmodernější technologie. Většina z nich má za cíl dále snížit spotřebu pesticidů v zemědělství a zefektivnit ochranu rostlin. Obvykle sledují několik hlavních cílů. Prvním je co nejpřesněji odhadnout riziko, že k napadení rostliny chorobou a škůdcem dojde a v jakém období. To umožní se na zásah včas připravit nebo naopak neprovádět preventivní opatření, protože nebudou nutná. K tomu slouží především přesné měření průběhu teplot, ale i vlhkostí či obecně srážek a modelování rizik pro jednotlivé škodlivé organismy. Další důležitou informací je rozsah napadení, a to jak intenzity, tak zasažené plochy. Tím se může zásah omezit jen na postiženou část porostu a opět ušetřit množství použitého přípravku. Zde se prosadí prvky dálkového průzkumu od družic po drony, vybavené příslušnými senzory a algoritmy pro zpracování ohromného množství dat. Samotnou cílenou aplikaci pak umožní chytré postřikovače, jež jsou navedeny přesně na potřebná místa opět signálem z družic. Ten je zásadní i pro takzvanou páskovou aplikaci přípravků, kdy se neošetřuje meziřadí, ale jen řádky s rostlinami. Důvodem může být třeba to, že meziřadí se pak odplevelí mechanickou plečkou, nebo protože nemá smysl fungicidem či insekticidem stříkat meziřadí, kde naše plodina neroste. Dnes se začínají objevovat dokonce zcela autonomně fungující stroje, které trpělivě metr po metru plejí například zeleninu, protože díky senzorům a umělé inteligenci odliší plevele od pěstované rostliny, nebo díky obdobnému systému herbicidně ošetří jen plevel, ale ne už plodinu či holou půdu. Začínají se také objevovat plecí stroje, které plevele likvidují laserovým paprskem. Věda samozřejmě nepomáhá jen přímo na poli, ale díky ní se objevují odrůdy plodin se zcela novými vlastnostmi, které zvyšují odolnost proti chorobám, škůdcům, suchu či dalším negativním faktorům pěstování. Převratná molekulárně biologická metoda, zvaná CRISPR-Cas9, dokáže přenést žádanou vlastnost z jedné odrůdy či plodiny do jiné, aniž by ovlivnila zbytek genetické výbavy, což běžný postup šlechtění zkrátí o roky či desetiletí. Pracuje se i na přenosu schopnosti bobovitých rostlin si opatřovat dusík ze vzduchu do dalších plodin. Představme si pšenici, která díky této úpravě a symbioze s hlízkovými bakteriemi prakticky nepotřebuje minerální dusíkatá hnojiva. Ekonomický i environmentální dopad by byl bez přehánění ohromný. Provedli jsme vás letmo celým světem přípravků na ochranu rostlin. Můžeme říct, že se Ústřední kontrolní a zkušební ústav zemědělský důkladně a široce zabývá celým životním cyklem přípravku od jeho povolení přes prodej, distribuci, skladování, používání až po jeho osud v životním prostředí. Vše je podřízeno tomu, aby používání přípravků představovalo co nejmenší riziko jak pro spotřebitele, tak pro obsluhu, obyvatelstvo a životní prostředí. Pokud byste měli k tématu otázky, budeme rádi, když nám je napíšete. Nashledanou u některého z našich dalších zajímavých témat.